Tak, ahoj diváci, vítejte dneska při dalším dnešním videu. Dnešní video je zase o tom, jak zase některý lidi klikají na tyhle ty odkazy. Pokud chcete to mít špatný, tak prostě na to neklikat. Tady vidíte lidi, komu to všechno přišlo. A takhle prostě, takhle vidíte jako zprávy, takhle mu napíšu OK. Takže asi takhle vám to řeknu, prostě pokud vám přijde jakýkoliv odkaz, vím dokonce od koho to je, tyhle ty odkazy, co začaly, je to od tutoho člověka. Od tutoho člověka, pokud ho máte přátelích, tak prosím od něj nic neotevírat a nejlépe si to zablokovat, jeho účet ano, a jeho komunikaci, protože potom, jak vidíte, to dopadá takhle. Ještě něco tomu chcete někdo? Prostě je to tady znova. Prostě si klikáte na blbosti, který prostě nezískáte.